12 krásných žen nad 25 let soutěžilo v Karvinském domě kultury o titul Miss Karvinsko roku 2012. Většina ze soutěžících žen je zadaných, pracují a starají se o děti. Svou trému překonávali statečně v několika disciplínách. Divákům v sále na sebe v rozhovoru s moderátorem prozradili něco ze svého života a ve volné disciplíně ukázali svůj šarm, pohybové nadání recitovali nebo tančili. V závěrečné disciplíně se všechny dámy předvedly v krásných společenských šatech. Porota, ve které usedli odborníci na ženskou krásu, fotografové a známé osobnosti města, neměli rozhodování nijak jednoduché. Já jsem osobně neznala ani jednu holku do té doby, takže musela jsem dát jenom na ten svůj instinkt, jak na mě zapůsobí, jak se sama bude prezentovat, jo, jak promluví. Protože jsem byla vlastně poprvé v něčem takovém, tak sama jsem byla překvapena, jak je to těžké. Fotografům se nejvíce líbila Alexandra Klečková, která si odnesla titul Miss Foto. Je Miss Foto na Karvinské Miss roku 2012. Nejvíce ocenění získala soutěžící s číslem 8 paní Andrea Pončová, která v soutěži vybojovala 3. místo a stala se druhou vícemis. Získala také titul Miss Sympatie Karvinsko, Miss Sympatie Karvinského deníku a Miss portálu e-Karvinsko. Všechny místa jsou cenné a strašně děkuji. A i lidi, jak hlasují, děkuji moc krát. První vícemis se stala Renáta Třaskalíková z Havířova, která si do soutěže připravila originální scénku boje dobra se zlem. Mám velkou radost, úplně je to úžasný pocit a jsem spokojená. A tady se už díváte do tváře vítězce. Na trůn královny krásy a historicky první Miss Karvinsko se stala zatím ještě svobodná a bezdětná 34letá Jana Birtusová, učitelka z Tonavské mateřské školky. Jana Birtusová, to je historicky první vítězka soutěže Miss Karvinsko 2012. Jsem překvapená hodně, protože jsem to nečekala a moc krát všem děkuji těm, kteří mě přišli tady osobně podpořit, i těm, kteří mi poslali třeba hlasy po internetu. Děkuji moc. To je kolegyňka z práce, která je nádherná, krásná a přeju jí to moc. Má rovnou i narozeniny, takže si myslím, že to oslavíme v práci. Všem finalistkám děkuju, všem jsem to přála a dopadlo tak, jak to dopadlo a všem to přeju a gratuluju vítězkám. I když byly přípravy celého ročníku náročné, ředitelka modelingové soutěže Lucie Dudíková slibuje, že za rok dostanou šanci další krásné ženy z celého Karvinska.